Takže já vás vítám u nového videa, kde si shrneme prozatímní vývoj naší dvoustupňovky rakety Europa. Kde druhý stupeň tvoří Europa LV a první stupeň tvoří rakety Europa 5, 6 a dnes i 7. A zde můžeme vidět první pokus o start naší dvoustupňovky. Jak můžeme vidět, motor explodoval, což u tvořitele starého motoru není překvapivé. Zde to můžeme vidět zpomalně, že vlastně snímek po snímku. Motor vytvořil ohnivou show hned po startu a chvíli po ní explodoval. Raketa vlastně byla roztržena do boku, což způsobilo rotaci. Můžeme vidět, že vlastně palivo z toho motoru vylítlo až jako poslední díl a dopadl v podstatě jen o chvíli později raketa. Můžeme vidět, že raketa se i ohýbala v místě dělení mezi prvním a druhým stupněm, ale překvapivě se rozdělila až po dopadu na zem. A můžeme také vidět, že palivo se nakonec, stále hořící palivo se dopadlo na zem, odrazilo se a zapadlo do pole. Naštěstí se nic nestalo. Zde můžeme vidět druhý pokus o start ve zpomaleném čase naší dvoustupňovky. Můžeme vidět, krátce po startu šlo k roztočení rakety, ta se po chvilce zastavila ve vzduchu a začala padat. K tu došlo až na zemi, což můžeme vidět zde. Bohužel se nezapálil druhý stupeň. Zde můžeme vidět zpomalený pokus o start s tentokrát jiným raketovým motorkem, který má o vteřinu další zpoždění. Čímž pádem by mělo dojít k zapálení druhého stupně o vteřinu později, čemuž bohužel nedošlo. Můžeme vidět, že raketu chvíli po startu strhnul vítr, ta se jednou otočila ve vzduchu, poté co dohrál motor začalo padat. Spadla do pole a asi půl vteřiny po dopadu došlo k výmetu. Můžeme vidět, že se zvednou větší obyváček kouře a to je konec našich prozatímních startů našich dvoustupňových raket.